dáme góla! Fando, běž tam! Fando, jdi tam! Běž tam! Milánek to zavře, Milánku zavři to! Milán! Milane! Vy zůstaňte! Počkej ještě, počkej! Kubo, Kubo! A jdeme do toho, hejbem! Hejbem, jdeme do toho! Ježišmarja! Rozočí, rozočí, střídáme! Andy, pojď. Pojď, pojď zapravit. Má to správně dopředu. Už ho dáš gola, jo? No, mě dáte se jednou nohou tě zkoušet. Ne, daj dva. No, sedm. Co právě dobrý. Nevinnavej si to z boty. Ne, pojďte běhat hlavně, pojďte běhat, pojďte se jíbat. No, ale jestli to máš na teky, jak to nevinnavej z boty, vole. Už jí neubuješ, vole. Hej, Jadro, bacha na to, jo, tady. Na ty kraje, vole. Hej, já, čupy. Tak hoši, zkusíme ještě, zkusíme. Ty doleva, Jadro. Doleva, čupy. Jo, jo. Pojď za balonem! Tam si. Máme, vemi. Berto, Michal, Berto. Pando, až vysunutý ho. Jasný, pojď, pojď. Hejdem. Jezděte trošku. Pojď se držet. Podržel. Ono drží. Hej, hej, Jarie, Jarie. Hej. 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 On ho zdržel a on se, Michal se chtěl odkola a dal mu asi více, ale já myslím, že chtěl. Hej, hej, co je dělo? Hej, dobrý. Hej, dobrý. Zase hrají. Pojď máme. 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 Pojď máme.